pohled na dokončené termály, ale už funguje vnitřek. Takže teďko tady tenhle ten bazén, na který se teďka díváme. Ano. Je, co to je za bazén? Ten se jmenuje aktivní. To je aktivní a tam se dá plavat, jo? Ano. To kulaté je divoká řeka, jo? No. Je to tak? Dobře, podíváme se tam. Takže strana orientace,